Evoluce ekonomáka. Evoluční proces začíná v okamžiku vašeho rozhodnutí. K tvému rozhodnutí by měla přispět jednoznačná kritéria správného výběru. Tedy úspěšnost absolventů vybrané školy u maturit by měla být 100%. Jdi se podívat na vybranou školu. Prohlédni si vybavení školy a technologie. Zeptej se na systém výuky, hodnocení či stipendia. Zajímej se o odborné praxe ve vybraném oboru. Má škola něco navíc? A především, máš vztah k vybranému oboru a bude tě bavit? Pokud bude tvé rozhodnutí škola ekonom v Litoměřicích, nabídneme ti spravedlivý systém hodnocení, kde místo známek dostaneš body, které se na známku přepočítají. Stipendijní program pro tvou motivaci a chuť učit se. Digitální výukové zdroje a kurzy, které jsou k dispozici 24 hodin, stejně jako výpisky z hodin. Takže si je nemusíš kupovat, nosit sebou do školy, nikdy se ti neztratí a vše po sobě přečteš. Online výuku, kterou si můžeš pustit kdykoliv a odkudkoliv. Mezinárodní certifikát z IT technologií. Unikátní vzdělávací obory a maturitu si zvolíš až ve třetím ročníku, když už víš, o čem obor je. Náročnou, ale prestižní školu s individuálním přístupem, která tě připraví na život a profesi. V průběhu studijních let s námi zažiješ také spousty zajímavostí. Sportovní dny, Econom Race, golfové odpoledne, Miss Econom, či setkání s významnými osobnostmi a technologiemi. Jakmile vystoupáš na vrchol vzdělávací pyramidy ekonomu, je už jen ve tvých rukách zvládnout u maturity těch několik minut, na které tě systematicky připravíme. Získáš však nejen maturitu, ale také spoustu životních zkušeností a přípravy na reálný profesní život v oborech mediální komunikace, cestovní ruch, mezinárodní obchod nebo technologie budoucnosti a bezpečnosti v IT. Rozhodl jsi se postoupit dál v evoluci a přijít k nám na školu Econom? Tak nás neváhej kontaktovat. Více na www.skolaekonom.cz.